a home for me to jam. It ain't a home for me to jam. It ain't a home for me to jam. It ain't a home for me to jam. Co se vám stalo? To je dám, to jsou šílenci prostě. Vždyť oni tam člověka zabijou, já tam nemám boty, nemám svetr, nic, to je šílený. A přitom je to za 6 hodin. Od kolika tady seš? O, nevím, od 10 asi. Od 10 od rána nebo od včerejška? Od rána. Půjdeš tam zase do toho davu zpátky? Nevím, jestli najdu botu. Jsi ztratila botu? Bota je někde tam. Tak díky. Nikdo nezajímá, tam si zohnete a oni si stoupnou na vás a prostě jedou. Je vůbec nezajímá, že, to, že se zohnete a že tam něco hledáte, oni prostě vidí... Tu ochranku nebo ten dav? Ten dav, oni prostě vidí ho najednou... Já ta ochranka prostě stojí... Vy se zohnete, nezajímavý, mimo. Uvolní se, tím se uvolní místo, tak oni si stoupnou za vaše místo a vy už nemůžete vylízt. Neměl by možná být tak okázalý, měl by možná trošičku zmírnit. Existuje jedna věc, kterou bych mu tedy vyčet, nebo dvě věci. Zaprvé by si neměl pořád šáhat na to přirození. To mi připadá, že blbý, ale doufám, že to už teďko nedělal. Já jsem ho ovšem neviděl v té vzdálenosti. Co je blbý, že on se trošku stylizuje do role až takového poloboha.
History, to je vynikající záležitost. A musíte si dát tu práci a skutečně se tím proposlouchat, jo? Protože ono to na první pohled takový trošku až do techna, hodně jsou tam ty kovové zvuky a člověk by řekl, že se to jakoby sune někam směrem k té, řekněme, komerci, vyráběný komerci, jo? Neskládaný, ale vyráběný komerci. Ale není to pravda, zatím je zásadní, řekl bych, přínosný hudební názor. Jacksonova muzika je prostě vynikající, že to je pravá afroamerická kultura, samozřejmě dotažená do takové dokonalosti, že se potom, jak už jsem řekl, někdo povrchněji tedy uchýlí k soudu, že to je až plastikový. Není to pravda, je to vynikající černošská hudba. Já myslím, že kde kdo jí má rád, kde komu je to ovšem lhostejný, protože on je ve své hudbě jaksi v daleké budoucnosti. On je to trošku hudba kosmická, trošku hudba třetího tisíciletí. Takový to blues černošský v tom není už moc slyšet, že jo? Ale to toho neumenčuje, naopak řekl bych, že ho to staví mezi progresivisty a mezi ty, kteří jsou o dva kroky vepředu. Michael Jackson.